Tak ahoj všem, dneska mám pro vás takovou speciální reportáž a vemu vás s sebou na kurzy malování do Draw Planet na Bubenský 1. A já už mám dneska za sebou sice jeden kurz, ale teď jsem si dala takovou výzvu a namaluju pro vás drinky Bubblegy. Tak pojďme se kouknout, jak mi to půjde. Marku, co je nejdůležitější, když někdo s kreslením začíná, tak co by měl udělat vlastně jako první, co říkáte i svým žákům? Tak základ je samozřejmě rozvrhnout si tu kompozici, což už se ti tady v podstatě jako povedlo. Nějaký základ tam je. Teďka bude potřeba, aby jsme to trošku ještě doladili tady v těch momentech dole. A když na to docela dobře je vidět, že už za sebou něco, máš nějakou průpravu. Tak se vrhneme na barvičky teda. Jasně. Ještě doladíme ten zbytek, pár detailů a hora na barvy. Marko, co si myslíš o mém díle? Fajn, na to, že to je první pastel, dobrý. Myslím si, že by si mohla ještě víc odvázat s těma barvama, ale na první pastel dobrý. Takže jsem neudělala nic vyloženě špatně. Ne, vyloženě špatně ne. Já se tě zeptám, vlastně jsme tady ve škole malování, jaká je tvoje oblíbená technika? Moje nejoblíbenější technika je olejomalba. A ty tady učíš i olejomalbu. Jo, přesně tak. Učím tady, jak právě takovýhle základy vlastně toho tak olejomalbu, kterou jsem vystudoval tady na akademii, takže. A jaký techniky tady ještě se člověk vlastně může naučit, když se k vám přihlásí na kurzy? Ty jo, tuškou, kresbu uhlem, potom právě pastel, akvarel, olejomalbu. I fashion ilustrace, Senko. Fashion ilustrace, jasně. Se líbí mě. A když se někdo bude chtít přihlásit, najde kurzy na vašich stránkách? Jo, jasně, na drawplanet.cz. Tak já ti moc děkuju. Taky díky.